No, jo. No, no tak no, dobře, tak no, to je ta vaše, ta, ale tohle to jsem koukal, no, no. To vy máte podnik s paní, vy. No, no. A jak vás to napadlo, že zrovna tyhle ty bagety? No. A proč tomu říkáte, jak jste říkal? Bagel, bagel. To je bagel. To je... Pes je beagle, to by. No, a to, je, a... to neznáš bagel? Bagel neznám. Kde to vzniklo? To vzniklo v Polsku v roce 1610. Jo, takhle. Přednášku, 1610 židovská komunita vymyslela tuto, tenhle ten bagelík. Aha. Prostě je to pšeničná mouka, droždí a to se tam dává tyto věci, pak se to uvaří a pak teprve se to peče. No a oni to odvezli do Ameriky, no a v Americe je to populární jídlo. Bagel? Bagel, no. A ty jsi tam jet? Co? Ty jsi to tam jet? No a právě my jsme tam jedli. Tak tě napadlo, vás napadlo? To napadlo Hanču, to napadlo, že to uděláme u nás, no a... A prodáváte to tady v Praze? Ano, tady to v Praze prodávám, máme tady s sebou, tady mám naše zaměstnance, dva Honzika s Monikou, tady ty jsou tady a... Jak dlouho to děláte? Už asi 7. rok to děláme. Jo, už, takže vy už jste no. Jako zkušený bejglaři. No jistě, to víš, že jo, no. Ale no. To já nevěděl, tak já věděl, no. Že máš nějaký nápady, takový a nenapadlo mě, že podnikatelský člověk. No tak to by mě taky, že tě napadlo, to napadlo to Hanču. Ale on to napadlo tvojí paní. A tvojí paní já znám. No, no, no říkám, ona dělala na Primě, když jsem tam přišel, že jo? No, no, Anka Kousalová, no, no, no. A dělala pořád Trní. Ano, ano. No, já tam byl jednou. No, to bylo v tom Trní? Jako, no, v tom Trní, no. Jo. Byl takový pořád jako Trní, jako že tam se probírali takový jako nepříjemné věci, tak proto mě tam hned volali. No, no, ale to ona dělala leta. No ne, tak je to psychický nápor. No tak jako psychický. Tak herectví samo o sobě je trošku psychicky náročný, že jo? Není to tak jednoduchý. Jako někdy se ti nechce a musíš hrát, no, někdy se ti nechce ani jet a musíš jet. No, no. Taky druhá věc je, máš tam scény, které jsou náročné třeba, jak si no, tak my jsme energii. To nějak nevadí tohle. No, když to hrajete tak dlouho, hele, tak to byste začínali jako mladá dvojice, ne? No, no, jako skoro mladá dvojice. Jo, a teď to je takový, jako že se sešli dva náruživý benzisti, teda. Čeča, divil bych ses, jak nám máme jedno představení, které se jmenuje Bez předsudků, ale on ten původní název se ta hra jmenovala Orgasmus bez předsudků. Jo, jo, to není dobrý název. Není, proto jsme to vyhodili, ten orgasmus, ale já, když někam jedeme s tím představením a někdo se mě ptá, hele, co děláš v pátek večer? Říkám, mám orgasmus v Brně. Ne, ale my jsme také začínali podobně na Hniličku jako poměrně mladý a no. Pak se stala hra takových nedůtklivých starých lidí, ale tohle to, že ležíš v posteli, to je zvláštní nápor, bych řekl. Já tam jenom neležím, já tam taky cvičím občas. Co se tak na mě díváš? Počkej, čemu tak říkáš? No jako, že tam chodím a také dělám i tam... No tak jako, se pohybuješ. Ty se pohybuj, no tak no, já tomu říkám. A proč říkáš cvičím? No, tak to je cvičení, ne, když takhle tam chodíš. No. A jak říkáš, a cvičil jsi někdy? No, cvičil. A, no teď ty jsi takový sportovní, ne? No tak no, cvičil jsem. No a jak říkáš tomu, když cvičíš teda, když tomu pohybu normálnímu říkáš, že cvičíš? Jakýmu normálnímu pohybu? No teď říkáš, že tam v té hře se taky pohybuješ no. a řekl si mě, tam taky cvičím. No teď jo, já tam cvičím. A jak jako, tam... že se pohybuju. No. No. A já se ptám, když tam říkáš tomu, že se pohybuješ, že tam cvičíš, jak říkáš cvičení, když cvičíš? Když cvičím, tak cvičím a cvičím i na jevišti. Ale... Ten pohyb tady třeba v té inscenaci s Janou Paulovou, no. To jako, že jdeš k oknu, nebo co to je za pohyb? Jako? No tak my tam okno nemáme, my chodíme do postele. Přijdete na začátku, nebo? Na začátku ne, na začátku nesedíme. Takhle, už by si stručně jenom nastínit děj té hry, jenom stručně, no, aby jsme v tom byli jasno. Aby jsme v tom měli jasno, takže ono... Začne to tak, že jste v posteli. My tam jdeme do té, my tam přijedeme, protože jedeme spolu v autě, je to služební cesta. Aha. Víš, a teď startíme klíčky od auta a jdeme se ubytovat do nějakého penzionu. No a tam a budeme v jednom pokoji a celý 2 hodiny jsme v jednom pokoji. Tam řešíme různé věci. Tam řešíte? Životní takový. Čili to nejste celou dobu v posteli, vy jste jenom... Ne, my tam povídáme i taky. Jo, takhle. No. Já myslel, že to je celá hra o tom, že jste celou dobu v posteli. Ne, taky teď z té postele taky vylezem, no. A to je to, čemu říká, že tam cvičíš. Že tam cvičím, no. Tak to jsme si vyjasnili. Prosím tě, proč neřekneš to, taky tam chodím, nebo se pohybuješ, říkáš cvičím.
Tak já tomu říkám cvičím, jako že to, že tam, že ten pohyb, to je cvičení, kurňa. Ne, nebo to co? No to u vás v království asi, hele. No, když se jedno pohne, tak říká, to pěkně cvičíš. Jo? Ale cvičení je, že děláš koncepční nějaký pohyby cvičící. No, nemusíš tak, však když si projdu tady, tak budu chodit, tak už si cvičím, ne? Tohle byla ukázka tvýho no, cvičení. Ano. No, tak to já cvičím denně, pořád, no. To já cvičím ráno s odpadkama, kautu. No. Furt, to, tak to já nevěděl, že to bereš takhle. Je to pohyb. No pohyb je rozdíl, ale tak dobře, tak říkáš cvičit. Ale víš, co jsem si teď vzpomněl, ty jsi hrál přece to představení toho brankáře, jak se to jmenovalo? Osamělé z fotbalového brankáře. No, to bylo vrcholně sportovní představení. No, tam to bylo to cvičení. To bylo cvičení. No, no. Ale tam si opravdu 2 hodiny nebo jak dlouho cvičil teda. No, 2 hodiny jsem tam byl sám. Sám a dělal brankáře, který chytá a přitom si měl dělat. Jo, že jo, ano, přece. No, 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 to no. Jsem obdivoval už tenkrát, jo. Jak to fyzicky vydržíš. No, tak... A ty seš na tom fyzicky dobře? My v Halaši. To s tím nemusí. A seš na tom fyzicky dobře? Já doufám. Jo. No. Já proč chceš mě zjít? No, tak jak se to projevuje třeba? Jak se to projevuje? No. Že ještě vydržím ty představení, no tak jako... No to jo, to jo, to je pravda. No, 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 a já do schodu vylezu ještě. Jo? No. A děláš nějaký takový ještě fyzický úkony, jako štípeš dříví nebo něco takového? Ne. Ne, to ne. Ne, to nedělám. To a ne, tebe ne, na to neužije ani, vy? No, ne, ne, to nebaví, no. Že ježiš, má sekat dříví. No, no proč bys to taky dělal, nebo co? No, si to píš moderně, ne? No, moderně, ještě plynem. No, já taky, no. Takhle, a takhle zmáčky, že to, já ještě si dávám telefon, ať to hlídá. No, no, no taky, no, no, no. Ať mi hlásí, kdyby byl nějaký bordel. No, přesně, přesně, přesně. Pak dělám, co je zase? Ne, takže žádnou fyzickou námahu si nevyvoláváš jako. No schválně ne, to no, je zbytečný. Jako, no. Já jsem si právě jsi myslel, tady trošku, ano, to máš zdravotní limonádu to, takovou, tam je samý vyschlo. No, valašský ovoce, ale... to by byla slivovica. No, to by byla slivovica, to tady nemůžeme. Ne, ale... Že no. Ten knír, tak já co tě znám, tak s knírem, tak no. To předpokládám, to ti někdy muselo narůst. A od té doby... Vlastně zedníček bez kníra to skoro nejde, že? Ale byl jsem bez kníra, byl jsem bez kníra, jednu dobu jsem měl... Jako na nějakou roli? No, nějakou roli jsem točil a byl jsem bez kníra. A bylo to hezký, protože mě lidi, to je zvláštní, že mě nepoznala tenkrát moje bývalá žena. Já jsem šel domů. Takhle třeba tě poznala, dělala, že ne? To je taky možný, no. Já jsme se takhle měli, ona šla se psem, já jsem šel domů a ona, já říkám, dobrý den, a ona se mi podívala, dobrý den, a šla dál. No. A tak je vidět, že tak máte hezky. A já jsem říkal, hele, dobrý den, ještě jednou mě poznám, ne? Když se vás už zdravila, ne? A pak jdu vidět, Ježiši Kriste, ty vypadáš. A pak jednou jsme hráli s Bolkem, teda s Bolkem, na Zábradlí jsme hráli Chuana. Já tam hrál taky takový nějakýho toho a s Jirkou Bratuškou jsem měl takovou jednu scénu, kdy mě dával facku a Ondra Pavelka taky. A já jsem ty doby taky právě točil něco bez kníra a tak jsem si nechal od holek nalepit toho kníra a šel jsem do divadla, jestli kluci poznají, že jestli to toho kníra, jestli to poznají, že to je nalepený. Takhle. No, tak jsme začali hrát a teď přišla ta scéna, kdy mě dal facku Barťák, já jsem si otočil na Pavelku, on mě dal facku, a když jsem si otočil po třetí za toho Barťáka, tak jsem toho kníra takhle strhnul a ukázal se na něho. Ten se tak lekl, že v tom Chuánovi se začal řechtat, mi v té trahezice začal smát, pak mi říkal, Čmaňo, prosím tě, už si nenech nikdy vohlit kníra, vypadáš jako, a nedořek, ne, to nemůžu doříct. Nemůžeš to doříct, to nejde. Ne, to chápu. No. Při tom milostným náklonu. No. To je ale krásný. No. Ale já se nesmím smát, protože já jsem bílá labuť smutná a trpím a... No tak musíte dělat ten hysterický pláč, protože ten je k smíchu blízko. Já viděl první Labutí jezero, když jsem byl úplně malej a úplně mě to uchvátilo, když tam se objevily ty labutěnky, všechny tak bílí, ale ono to má něco v sobě úplně vesmírného. A problém je ale, že to je strašná dřina, že jo, na tom, no, to cvičení. To je každý den, že jo? Každý den. Kromě někdy máme v neděli volno, ale jinak každý den. Dobře, a ráno? Od rána do večera. Čili člověk si to dobře zapamatuje, ten rozvrh. Ano, od 10 do 6. Od 10 do 6. Mm-hmm. To je pořád u té tyče a na sále a tohle. Mm-hmm. Ale máme 30 minut na oběd. Máte? Ale na lehkej, protože odpoledne zase, že jo? No, za půl hodiny zase vás vedá kluk. No dobře, ale tak já chápu, že třeba se nacvičuje v rámci inscenace, ta choreografie a tak dále,
Ale tam se pořád nacvičuje to samý, ještě jsem si všiml, že jo? Jako ty pohyby. Ne, ne, nejsou. Pak teďka, už ne. Ne. My jsme minulý týden jsme začali připravovat Labutí jezero a premiéra bude za měsíc. A to je vlastně moje osmá verze Labutího jezera. Osma. Osma. A tohle je zase nový a zase jiný a zase jsou jiný pohyby. Když jedete autem a vidíte Labuť, tak musíte mít divný pocit, ne? Trošku jo. Třeba v Praze. Trošku jo. Že jo, kolegyně tady se poflakují. No. Přestože mě nikdo nezvedl ani metr teda, no. No a dobře, ale tak na druhou stranu, vy jste toho tolik už natančila, nabaletila, ale vy jste nikdy nechtěla moc ven, jste říkala někdy, že byste ne. se ustejskala. Ano. Jo? No, to je pravda. Vy jste tak jaksi pevně fixovaná. Na Prahu a na rodinu. Jo. Ne, tak... Ano, že my hodně cestujeme s divadlem, takže já jsem si užila zahraničí Čídos. A celý svět. Jo. Takže mě to stačí vždycky na 14 dní, na 2 měsíce, na měsíc a zase zpátky domů. No a tak až pak přestanete aktivně tančit, tak budete učit tanec, nebo budete dělat choreografku, nebo co budete dělat? Nebo já jsem o tom už mluvila párkrát a furt ta myšlenka nějak mě zajímá, asi s tím chci pokračovat, že a zase s tím Michalem, že on je můj nejlepší kamarád ještě, takže kvůli tomu furt o něm mluvím, bychom si chtěli otevřít asi taneční školu. Tak si bude v té taneční školu bez suspenzoru. Takovou pokrokovou, jako tak, kde tak chlap bude konečně chlapem a ne tímhletím. Ale tam budou hlavně děti a děti samozřejmě nesmí mít ty suspenzory. To nedáváte suspenzoříčky? Ne. A hlásí se hlavně holčičky, tak 98%. Že by chlapeček dostal takovou plenu jako malinkou jenom. No to je hrozný, ne. Že jo? No. Se nad tím zamyslíte, co se všude řeší kolem žen? A u chlapů jak tak základní věci, jako je jeho znak jeho mužství, jeho identita. A on chudák jí musí zakrýt, protože jsou nějaký fámy o párkách, nebo co. Ale měli jsme premiéru od pana Jiřího Kiliána. No. A toho určitě všichni ano, znají, doufám. A tam jsme měli jednu část a tam se nám jeden kolega slíknul úplně do naha. Úplně. To zase nežeru moc, to se teď no, dělá. No jako to ne, ale zase, že říkáte, že se musí já schovávat vím, takhle. Já vím, to se teď dělá moda, přijdou. A ne, to ne, to nebylo, jako to už je starý představení, no. Ale on tam přišel. No a to hráli Shakespeara nahý a takový a to zase mě ruší, to mě nepřijde, ale u toho baletu vždycky ten suspenzor mě vyruší. Protože já mám vždycky pocit, že tomu chlapovi jakoby něco chybělo. Takový je to divný, no. Trošku. Ale, no a prosím vás, když vy takhle tančíte, kolik máte představení za měsíc v průměru? Je to různý. V takovým tom sezóně. Teď jsem měla 4-5, někdy mám 3, někdy jich mám 6. Když jsou louskáčci, tak jich je skoro 10 za měsíc. Když jsou louskáčci, jo, to se takhle louská. Jo. No, to se louská hodně. No a teďko, vy máte, a to zkoušíte i v ten den, kdy máte představení? Ano, ale ani jiný balet. Včera jsem měla Roma a Julii a ráno jsem zkoušela Labutí jezero. Pak máte představení, večer, a pak máte nějakou rehabilitaci nebo něco? Potom představení? No. Ne, pak mám večeři. Ale vy nemůžete moc jíst, že jo? No předtím moc ne, ale potom jim hodně. Jo, a můžete jíst, co chcete? Jo. Opravdu? Já myslel, že ne, abyste nebyla těžká, nebo... Já si myslím, že opravdu, že to vyskáčeme, že máme jo, ten zápřah je že cvičíte, strašný. No, ano. Pavel. No ne, protože někdy si ty baletky držejí linii, jakože se bojí, aby nepřibrali, tak to vy nejste ten typ. Já nejsem ten typ, ale někdo samozřejmě se snaží nějak nejíst, já nevím, sladký nebo takhle, ale já nějak jím všechno. No dobře, ale vy tam máte ještě, že jo, řadu těch tanečních prvků a pak těch různých poloakrobatických a tak dále. Tak ta únava je jedna věc a druhá věc je, i když je člověk fit, tak splnit ty parametry nebo dělat to, co nejlíp je vždycky námaha, ne? A stane vždycky. Se třeba, jako, já se tak představuji, kdybych já tančil, že bych udělal třeba ten cvik, nebo to, a pak bych nenápadně odkulhal do portálu, protože bych se potřeboval ošetřit třeba. No mně se jednou stalo, že mi na jevišti vylítla plotinka. Plotinka? Mm-hmm.
A já nevím, jako kdo to zažil, tak ví, co to je za bolest, když vylítne plotínka v páteři. Ale dodělala jsem teda statečně ten kousek na tom jevišti, ty klimy slzy, úplně jsem se klepala, ale první krok, co jsem odešla do zákulisí, jsem se složila a to představení jsem nedodělala. To je nešlo. A jak se to řešilo? No to bylo, naštěstí chyběla jenom taková poslední část, kde jsme byli v řadě, bylo nás tam hodně a jedna kolegyně tenhle ten kousíček nedělala, tak tam vběhla místo. To by ale tak mělo být, tam by měla být připravená náhradnice, když padnete, že tam vběhne a hned. Ale není to tak. Není, no, já vím, že ne. Nemáme tam náhradnice. Ale teďka se nám taky stalo, že se nám, jsme měli dvoják, malou mořskou vílu v sobotu a jeden tanečník udělal celý představení, nic se nestalo a na klaněčce si zlomil prst na noze. A to bylo na tom prvním představení, takže se volal náhradník a večer dělal někdo jiný. Ale dvoják je strašný, ne? No, strašný. Že jo? No, to je hrozný. A už jste si někdy dívala, kolik vlastně dohromady minut vám to dělá toho tance, když se na to podíváte, některý ty inscenace tančíte víc, někde míň, že jo, ale kolik to je dohromady třeba minut, jako toho pohybu? Tak to jsem si nějak nezjišťovala. Ne, radši asi, radši to nechci vědět, ne. No já vždycky si říkám, já bych to mohl možná zatančit jednou za rok. Pak bych jel do lázní, začala by rehabilitace, příprava na stejné představení příští rok, na horách, o kysličice, k moři, prohořát. A pak bych, ale muselo by to jít třeba do 5 minut. Jo, tak. Takový zedničkovský cvičení. To asi takhle krátký nemáme role, že by byly 5 minutový. To není vůbec. A ono vůbec, no a teď se tam vždycky řeší, že u baletek je to jeden z nejkomplikovanějších jaksi elementů, ta rodina, děti. Tak jak se to vyřešila vy? Já jsem se rozhodla, už když jsem byla na konzervatoři, a že mít rodinu budu a že nikdy nebudu dávat na první místo právě kariéru. A mně se líbilo hrozně, naše paní profesorka nám to právě říkala a ona neměla děti a právě vždycky nám říkala, holky, hlavně vždycky myslete na to, že rodina je na prvním místě a abyste ten čas nepromarnili a pak už bylo pozdě. Takže já jsem si řekla, že chci mít určitě děti. No a ve 31 jsem měla. No ale jak je to pak s tím návratem po tom porodu? A to za jak dlouho jste pak mohla tančit zase? Za 3 měsíce. Za 3 měsíce? To já sám byl ještě po porodu zesláblej. Ono to teda asi nebylo nic moc, ale já jsem nějak jsem to zkusila. Jo, už 3 měsíce po porodu, pane jo. Ale bylo to těžký samozřejmě. Musela jste cvičit už ještě dřív, ne? No jo, to určitě. Já jsem měla císařský řez, takže jsem 6 týdnů nesměla, ale pak jsem teda tvrdě nasadila posilování a pak jsem se do toho obula. Co teda jsou hlavní chyby, tak obývák, aby koukali na dveře, no to bychom seděli zády k městu, my koukáme na město. Vy koukáte na město. Máte krásný výhled. Máme krásný výhled. Jaký máte konferenční stolek, hranatej? Nemáme, my děláme konference. Máme takovej nižší stůl. A kam si dáváte kafe? Tam si dáváme všechno skoro. A kde ho máte? Takhle ho držíte v ruce? Ten stolek nebo to kafe? No to kafe, když tam nemáte konferenční stolek, že bych držel stolek. Když tam nemáte konferenční stolek. No, máme takový nižší na kafe a já si tam někdy dám i nohy třeba. Jsem utahanej z baletu nebo tak. A je hranatej nebo kulatej? Je hranatej. Tak ten bych vyměnila. Ne, ne, ten je krásný. Ten je krásný. Takový. No dobře, a takhle jsme vás ještě v tom feng shui, nebo jak to říkáte? Co tam je důležitý dodržet? Můžeme tomu říkat útulnej domov. Útulnej domov. Mm. Co je tam důležitý obecně dodržet? Obecně? Nezastavět se nezastavět se nábytkem, nezastavět se věcma. Každá věc, která získá vaši pozornost, tak si ji přinesete domů. Ať už je to hřbet knihy, ať už je to oblečení, ať už je to partnerka, kdokoliv z nás, tak si to přineseme domů. A ta věc chce naši pozornost a péči. No a já ji vyhodím pak. Tak je to super. No, já to vyhazuju, toto lítá. Tak je to super. Ale já pak vyhodím i věci, které potřebuju. Někdy. Hmm. Třeba pása tak, no. Ale já vyhazuju, ale takže je důležitý vyhazovat. Mm-hmm. A mít tam jenom to, co mi stojí za tu pozornost. A co vám dělá radost. A co mě dělá radost. Hmm. A potom neudělat si z domácnosti
zastavenou plochu, takový prostatický potůček energie, protože když máme spoustu bot a krabic a všeho na zemi, tak vlastně se tam potom nemůžeme pohybovat. Necítíme to my, se tam máme, my máme takový feng shui. To moje, to jsou tři šuplíky. Krásný. No, zbytek je Ivanky. A to je hodně, jako. Jsou velký skříně plný. Ale tam já chodím jenom okolo. Mm-hmm. A já tam mám, tady mám kraťasy, teda spodňáry, tady mám ponožky, tam mám trika, tam mám džíny. Mm. Já mám takovou krátkou štreku a hned to je hotový. A ona tam celý dny u toho a tam toho má hodně, no. Labužnice oblečení? No, tak je to těžký život, ale já to mám dobrý. Mm-hmm. Ale tak to ženy mají těžší v tomhle, že oni mají víc oblečení, asi ne? Většinou. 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 No, a tak nemáme mít moc bot, no tak my je máme daný do skříní. Tak je to skvělý. Já pak nevím, v kterých jsou ty boty, mm-hmm. ale... takže... Takže pak nějaký najdete a říkáte mám nový boty. Já třeba mám problém se oblíkat. Jo. No. A jak to řešíte? Ivankou. Ivanka vás obleče? No, no, ona mě to pomůže. Jinak já jsem schopný jako na to i rezignovat. Mm-hmm. A nebo nikam nejít, protože nevím, kde to všechno je. Mm. A tak to se stává, ne? Že žena obléká muže? Ne, že muž neví, jako. Tak já mám jiný myšlenky, nebudu se zaobírat, jestli jsou nějaký boty nebo co. Mm-hmm. Rozumíte, já si čtu o vývoji světa a... To je super. Nebo přemýšlím, kolik jsou naše výdaje vyšší letos než loni a nebudu se zaobírat tím, kde jsou spodňáry, že? Mm. Ale zavřete se tam. Zavřít si mám. Mm. Tam už je, budete tam už je být, to dělám. A na záchodě může být výhoda být zády ke dveřím, ne? Že to jako neruší. To jsem teda nikdy ještě neviděla. Ne? Mm-mm. No je to blbý, že někdo jako počkej, ale... Takže tam neplatí tohleto feng shui, je to vidět na dveře? No vidět na dveře, jasně. Čili v každé místnosti vidět na dveře? Ano. I v kuchyni mám vidět na dveře? Ano. Jo. Protože... A když nemám co dělat, se půjdu podívat na dveře vůbec. Přesně tak. Když budete vařit a někdo si z vás doma udělá srandu no. a řekne vám bav, tak vy to lek dáváte do jídla. Já to lek? Hm. Tak já vám něco řeknu do toho vašeho feng shui. No. Já jdu z pokoje z ložnice, která je feng shui, všecko ideální, přecíní, která je podle feng shui perfektní. Jdu v županu letním zimním k mé milované partnerce, ta je v shui kuchyni. A já řeknu, dobré, která mu dělá. No a pak má vařit. A tak co mám dělat já? Nebafat na ní. Já řeknu dobré jitro. Jako když slunce promluví. A začne být podrážděná, že se mi vyděsí. A tak mám se plazit nebo říct, nebo zvonit na dálku. Přijde Honza. Zvonit je super. No a možná jí řeknu, ať kouká pořád na dveře. Přesně tak. To by bylo řešení. A máte míchaný vajíčka k snídaní a čerstvou kávu k snídaní. Ale to já mám ty snídaní vajíčka, to a do toho mi dá ten lek. Mm-hmm. Takhle zařve. Ale když budete zvonit, tak vám ho tam nedá. No počkejte, jako že bychom měli zvonky v pokoji. A když se to teďka řek, a když budete přicházet, budu zvonit. No ona se třeba lekne zvonku. Ne, to se na vás bude těšit. To by musel být takový bzučák, ten zase řekne, že není slyšet. Se na vás bude těšit. Vyzkoušejte to. A to ona se těší, akorát ji vždycky zaskočí, že přijdu tak nečekaně. Ale nevíme. Vyzkoušejte to. Jak nevíme? No nevíme, jestli se taky lekne, když budete zvonit. Zkuste to. No ne, ale jakože mám jít takovýhle zvoneček? Třeba. Tak to budu jako ovce, to si ho dám na krgele. A můžu zvonit celodenně jako. Hele, hledáme řešení. Chcete najít řešení, no, aby vám žena vzala? A vy teda hledáme řešení tak, že já budu mít zvonek na krku, aby řekli. Moje žena věděla, slyším cinká vzadu, co tam dělá. To jste řekli. To se dělá s dobytkem a já to budu mít jako doma. To je pěkný to feng shui vaše. To není moje. Ne. Ne. A tak to leknutí mám v jídle teda, jak říkáte. Vy se máte rádi. Aha. Mám.
Máte na to zařízený ten pokoj dobře, jo? Myslíte ložnici? Máme. Nemáte tam fotky dětí? Nemáme. Žádných, jo? Žádných. Ani malý fotky třeba v nočním stolku, kdyby se vám zastesklo? Ani malý fotky v nočním stolku. Nic, jo. Mm-mm. Čili tam se dítě nenajde, jak je rok dlouhý? A když tam děti chtějí, vy vidíte na dveře? Já vidím na dveře. A co děláte, když se tam derou děti? Vypadni! Oni už se tam moc nederou. No a když to zkoušeli broučci? Tak jak jste je odháněli? Vemusí župánek a jdu za nima. Čili opustíte muže a jdete do dětského pokojíku? No teď už ne. Teď jsou veliký. Teď už jsou veliký. A vy to takhle doma máte, jo? Přijďte na návštěvu, máme. No tak to vy sehrajete jednu návštěvu, ale jestli to tak jako vám tam běží dobře? Tak přijďte dvakrát, jo. Vidíte, že to je furt stejný. Jo, a co dělá váš pan manžel? Můj pan manžel? No váš, já jsem, říkám, co dělá váš pan manžel, a vy to opakujete, hned vás to znervoznilo nějak. Sedí tady. Sedí, ne, co dělá jako? Co dělá? Má vzdělávací firmu. Aha. Taky vás vzdělává? Mně ne. Ne? A kdo u vás to jako vzdělává jeden druhýho? Co myslíte? Nevím, tak se ptám, jestli spíš vy jeho, nebo spíš my se nevzděláváme, my se máme rádi.